Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je člen bezpečnostního výboru sněmovny a poslanec SPD, pan Radek Koten. Radku, vítej po několika, no asi po dvou měsících opět na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Tak dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia. Jsem strašně rád, že jsem zase s vámi a děkuju za pozvání Vladimíra. Doufám, že tento večer zase něco vysvětlíme posluchačům. Tak v první řadě, co mě teda jako osobně zaráží, po revoluci, takzvané revoluci po 90. roce, se vyčítalo minulému režimu, že tady cvičil za peníze daňových poplatníků, že tady cvičil takzvané teroristy, se tehdy psalo. Byli to bojovníci Sandinovců, byli to kubánští, dokonce tady byl Che Guevara a takovýhle věci. A já jsem si myslel, že tím, že se změnil ten režim, takže už takovéhle praktiky tady nebudou, ale dneska jsem se, nebo v poslední době jsem se dozvěděl, že se tady má cvičit poměrně velká část postupně ukrajinských kluků, Ukrajinců, cvičit na speciální úkoly a bude to stát, český stát, několik desítek miliard. Radku, bavili jste se o tom? Zaprvé, jestli o tom víš a jestli se jste o tom, jestli ta vláda to projednala ve sněmovně. No tak Vladimíre, v rámci té správné liberální demokracie, tak o takovýchto věcech se ve sněmovně zásadně nemluví, protože to je samozřejmě v plné gesci vlády a v plné gesci ministryně obrany a dá se říct, že my se to dozvídáme z těch veřejně dostupných sdělovacích prostředků, jako je Seznam zprávy a podobně. Já když jsem se dozvěděl na tomto portálu, že se tady cvičí bojovníci Azovu nacistického, tak mě to poměrně překvapilo, ale říkal jsem si, jestli teda se Česká republika chce stát jaksi státem, který cvičí zásadně teroristy, nebo jak to tedy je, protože jako my jsme nějakou tradici měli ještě za toho minulého režimu. Já jsem si myslel, že už to teda odešlo s tím minulým režimem, ale jak je vidět, tak ty metody zůstávají a pouze se mění ty loutky, které to tedy umožňují. Co se týká té částky, kterou by to mělo by to stát asi miliardu korun a mělo by to být 800 bojovníků, nevím tedy, jak budou mít být vycvičeni, ale pokud si to rozpočítáme na ten počet, tak ten výcvik toho jednoho vojáka, nebo jestli to bude nějaká rozvědka, kontrarozvědka, nevím, nebo jestli to bude nějaký bojovník, tak je to poměrně obrovská částka a dá se říct, že peníze daňových poplatníků se tímto způsobem tedy pouští do různých, já tomu říkám kosmický útvar, jo. Kosmický útvar jako černá díra, tak to si myslím, že je poměrně jakoby trefné přirovnání, protože čím více peněz se tam naleje, tak tím více peněz to stojí. A bohužel já nevidím nikde světlo na konci tunelu a bohužel ty peníze, které tam mizí, tak alespoň v mainstreamu, pokud jsem to dobře zachytil, tak už jsme nějakých 107 miliard korun daňových poplatníků věnovali na oltář vlasti, teda ne naší, ale té přes Slovensko sousední a já si myslím, že daňoví poplatníci už poměrně značně tahají za záchranou brzdu a křičí dost, takže vláda si skutečně tady dělá, co chce, ale rozhodně zájmy občanů České republiky nebrání. Já to tak nevidím a myslím si, že vzhledem k tomu, že voliči jim dali mandát, tak by měli skutečně hájit zájmy občanů České republiky a nikoli tedy zájmy někoho jiného. Tak to, že to je vláda nikoli pro česká, ale ukrajinská nebo pro ukrajinská, to je si obecně známý od samého začátku, ale mě spíš, Radku, zaráží ta legislativa. Tak jestliže se tady normálně daňovým poplatníkům ukradne miliarda korun, aniž by se to projednávalo ze sněmovně, objevilo se to vůbec někde v nějakém rozpočtu, tam sice jsou v tom rozpočtu, v té kapitole obrany,
tak tam přece musí být rozčleněny peníze, na co to jdou, aspoň na městech se to tak dělá. Tak jak je, já, mě to hlava nebere, jak si tohle to vůbec můžou dovolit. A jestli to tam v tom rozpočtu bylo uvedeno. Já se obávám, Vladimíre, že to jsou takové ty různé kapitoly, kde se to schovává pod různé věci. A já i v rozpočtu ministerstva vnitra, které jsem tady měl nějakým způsobem legislativně na starost u nás v SPD, tak tam je mnoho kapitol, kde jsou schovány v podstatě příspěvky neziskovým organizacím, které se mají starat o uprchlíky a mají jim zabezpečovat nějaké začleňování do společnosti a tak dále a tak dále. Ať to jsou potom příspěvky, které jdou úplně do zahraničí, aniž bychom teda věděli, jestli to zahraničí skutečně se bude starat o ty uprchlíky v místě, kde jsou, tak tam třeba z kapitoly ministerstva vnitra odešlo 100 miliard a my nevíme vůbec, kam to odešlo, jestli to odešlo do Turecka jako výpalné, nebo jestli to odešlo někam jinam. Takže já jsem se snažil v pozměňovacím návrhu k rozpočtu státnímu na příští rok tuto částku přesměrovat policistům, kteří tedy hlídají regulérně naší východní hranici se Slováky, a bohužel jediný pozměňovací návrh opozice, ať se týká o SPD nebo o ANO, tak skutečně neprošel a naprostou arogancí a tou sílou té 108 si zase prohlasovali to svoje, a takže 35 miliard půjde neziskovkám z rozpočtu ministerstva vnitra a 100 miliard půjde do zahraničí a dalších 55 miliard půjde na biometrické údaje českých občanů, protože ty jsou strašně nebezpeční, když nebudou mít biometrické údaje, otisky prstů a tak dále v občance, tak je to vlastně strašně velký nebezpečí, ale to, že sem přišlo 440 tisíc Ukrajinců, tam se sice biometrické údaje jaksi zaznamenávaly, tedy aspoň podle toho, co ministr vnitra říkal, ale jestli to tak skutečně bylo, tak to se dozvíme až později, až tady bude ta trestná činnost a budou nám k tomu chybět ty data. Takže já si myslím, že to je naprosto nezodpovědná politika této vlády, a co se týká ministerstva obrany, tak to je opravdu velká černá díra, kam budou téct několik desetiletí peníze daňových poplatníků a nebudeme skutečně vědět na co. Já osobně si myslím, že cvičit jaksi bojovníky nějakého jiného státu tady v České republice, že to je poměrně za hranou a už vůbec ne, abychom tady cvičili bojovníky nacistických batalionů. To je jako opravdu, to je proti mému přesvědčení. Já mám naprosto stejný názor, strašně mě to rozčiluje, protože ať se nám to líbí nebo nelíbí, jsou to i naše všech peníze a s tím tato vláda takhle nakládá, to je něco strašného. Navíc tady existuje, ty si zabýváš vnitrem, existuje tady ten nový oddíl, nebo já nevím, jak bych to nazval, KRIT se to jmenuje, s měkkým I, a je to v podstatě takový... Pozor, a nebo s měkkým? S měkkým I, to je ano, s měkkým, já jsem to viděl v novinách, tedy na internetu, je to ta zkratka a je to integrační, to znamená, je to měkký I. Takže, ano, je. Takže vysvětlím, prosím tebe, o co tady jde. To znamená, to je zase něco, co tady bylo za nacismu a co tady bylo v 50. letech. A to je nucení státních úředníků. Podle mého, já se ptám, jak to je, aby udávali a hlídali jeden druhýho? No, zase se dostáváme opět k těm věcem, které se nazývají jako narrativy, které by měly sjednotit komunikační zprávu a jeho vlády. Jo. Hmm. Je to komunikační doporučení, jak se k nastalým problémům strategicky a takticky postavit. Jo. Oni nabízejí nějaké řešení pro tu státní zprávu, aby ty pracovníci, kteří samozřejmě jako mají své názory na tu nastalou situaci, samozřejmě tam se mají shromažďovat informace o radikalizaci pracovníků státní a veřejné správy. Jo. Ano. To je v podstatě problém s tím, že oni označují, že by mohli podlehnout extrémismům a tak dále, že by mohli podlehnout těm, že by se mohli zradikalizovat, že jo. A
Tím jejich prvotním cílem je zabránit polarizaci a rozkladu společnosti. Ano, to je samozřejmě hezké, ale my si tady musíme položit otázku, kdo tu společnost tady polarizuje a kdo ji rozkládá. To je si myslím si potřeba uvědomit, protože z toho terénu jim přicházejí ty signály, jako já už to teďka beru podle toho, jak to říká Petr Fiala, tak z terénu jim přicházejí signály, že situace se zhoršuje a predikce jsou bůhví jaké. To teda teď cituju teďka z těch jejich existenčních rizik a týká se to prý i úředníků, protože i oni jsou ohroženou skupinou, vznikají tam frustrace, obavy a napomáhá tomu, že nemají dostatek informací. Jo? To říkají ty pracovníci toho krytu. No a oni si toho samozřejmě ve vládě všimli, protože ani ty úředníci, co tam u nich pracují, tak v podstatě jim chodí ty samé složenky jako celému zbytku republiky, protože tady se zdražila elektřina snad nejvíc v celé Evropě. Ano, ano. A možná bych řekl i v galaxii, teda, ale to už jako úplně nemám přehled. Ale v té Evropě to zdražení elektřiny je tady naprosto enormní vůči ostatním státům. A vzhledem k tomu, že my jsme v elektřině soběstační, tak ty úředníci se samozřejmě kladou otázky, což si myslím, že je naprosto legitimní. A oni tady píšou, čím méně bude ve veřejném prostoru těchto relevantních informací objasňujících konkrétní kroky, tím vzniká prostor pro spekulace a dezinformace. Já teda nevím, jako, co je za dezinformaci, že máme nejdražší elektriku v podstatě v Evropské unii, možná i na světě. Ano, na světě. Ale jako, jak chtějí zabránit tomu, aby ty lidi, kterým přijdou složenky, tak aby je to nenaštvalo, aby neměli existenční problémy. No to prostě nelze. Takže já vidím jako systémové řešení celého toho problému. Vidím, ať vláda teda zabere, udělá něco pro lidi, sníží ceny elektřiny, sníží ceny plynu. A to bych řekl, že je systémové řešení a potom nemusí řešit to, že hrozí destrukce systému, včetně aktivit násilného charakteru. Jo. Toho se bojí totiž ministerstvo vnitra. Já si myslím, že v těch minulých zhruba 2 měsících jsme zachytili tady napříč v podstatě všechny ty predikce ministra spravedlnosti Blažka. Jo? Já bych řekl, že minister spravedlnosti má poměrně vytříbený jaksi tu předpověď, kterou on říká, tak říká, že se budou lidi radikalizovat, že vyjdou do ulic a tu vládu smetou. Načež vláda Petra Fialy je v jakémsi balónku předsednictví Evropské unie a snaží se nám tady říct, že všechno je zalité sluncem a že jedině evropská řešení nás vytáhnou z této krize. Jo. Všichni víme, že to je naprostá lež, naprostá fantasmagorie, protože jediným důvodem, proč tady máme krizi, je Evropská unie. Nic víc. Nikdy bychom tady neměli sebedestrukční, jak bych to nazval? No, jsou to sebedestrukční sankce proti Rusku, ale jsou to samozřejmě sebedestrukční věci, které likvidují nás samé. Nikoli v to Rusko, jo. To si tady musíme naprosto objektivně přiznat. A jestli tady někdo tady má říkat pravdu nebo ne, tak já mám takový pocit, že tady tím nařízením, které oni mají a chtějí samozřejmě předcházet tomu, aby se ti pracovníci ve státní správě a policisti a hasiči neradikalizovali a tak dále. Oni jsou prý vystaveni ve zvýšené míře stresujícím situacím, které nemají možnost efektivně odfiltrovat, ventilovat ani řešit. Jo. A tak samozřejmě ty pracovníci ztrácejí pocit, že jejich práce má smysl a to vlivem toho, že pozorují zvýšené počty případů, kdy je pomoc státu zneužívána, aniž by měli možnost s tím něco dělat. Předcházet, nahlašovat, či věděli, že s tím něco má dělat stát. Týká se to teda zejména pracovníků, kteří dělají na té sociálce, že jo, a vidí, že tam chodí, tedy to tady píšou přímo v té zprávě, že tam chodí tedy Ukrajinci si žádat o dávky a pak odcestují zpátky na Ukrajinu do té rizikové oblasti. Jo.
Takže tady pumpují stát o ty peníze a oni nevědí, jak to mají vysvětlovat těm obyčejným lidem, který nemají na elektriku, který nemají na plyn, který nemají díky tomu ani na jídlo, nemají na své existenční potřeby. A oni jim tam mají jako vysvětlovat, že jim to nedá, ale těm Ukrajincům to dá, jo. Takže oni tou radikalizací rozumí změnu ideologických postojů směrem k postojům vyhraněným, které vybočují z ústavních norem a vyznačují se prvky netolerance a útočí proti základním demokratickým principům. Tyto extremistické postoje jsou způsobilé přejít v aktivity, které způsobí destruktivně nastávající demokratický systém, včetně aktivit násilného charakteru, dodává analytický výstup krizového informačního týmu ministerstva vnitra. No, oni tady mají ještě uvedený další věci, že teda se budou anonymizovat ty jednotlivé výstupy z těch jednotlivých lidí, že tedy jeden na druhého bude donášet, pak se ty informace budou anonymizovat a pak se to bude zase zpátky předávat na to vnitro, kde s tím teda budou dělat nějaký výstupy a budou vědět, že tomu mají předcházet a tak dále. Jo. Já mám pocit, Vladimíre, asi pravděpodobně ty budeš mít stejný pocit, protože my jsme zažili ten minulý režim a já bych řekl, že tohle je STB prostě jak vyšitá. Ano, ano. A STB samozřejmě od těch spolupracovníků, teďka už to teda nebude jako vedený jako spolupracovník STB, ale bude to v podstatě spolupracovník nějaký, který už bude jenom spolupracovník, nebude vedený v registru, ale bude donášet ty informace na ty kolegy z té kanceláře. Jo. A já to vidím opravdu jako nepřijatelnou věc. A na mě se ježí opravdu i zbytek vlasů, který mám na hlavě a všechny chlupy, který mám na těle, tak se mi opravdu ježí, protože tohle je úplně neskutečná věc. A my se tady zase vracíme zpátky do 50. let, kdy byly politické procesy. Máme už tady několik politických vězňů, zatím nepravomocných, ale ve vazbě. Nepravomocně odsouzených, ale ve vazbě nicméně. A několik politických jako odsouzených, kteří jsou odsouzení, byť k podmínce, nicméně jsou odsouzeni za to, že něco napsali ať na internet nebo na sociální sítě. A já to opravdu vnímám jako začátek, nový začátek 50. let liberální demokracie, se tomu teďka říká, předtím jsem tomu říkalo cesta ke komunismu. Takže já v tom nevidím teda rozdíl. No to, ono taky žádný rozdíl tam není. Tam se taky jednalo, pokud jsem se dočetl v tom krytu, že se musí zamezit, aby se ty radikalizované názory šířily tím, že ti státní úředníci musí být pozorní jeden ke druhýmu. Jo? A to znamená tohleto, já jsem to nezažil, já jsem se narodil až po vítězním únoru, ale pamatuju si to ještě jako kluk ze starých časopisů, který jsem našel u babičky u dědy. Jak tady za okupace, za protektorátu byly takové plakáty Němci vydané a bylo tam napsáno, byl tam člověk, jak má pusu, to prst na puse a bylo tam psáno nepřítel naslouchá. Jo? Proto se nesměl poslouchat nic jiného než oficiální rádio. To za toto hrozil trest smrti. To znamená, že my tady teď, ti úředníci, v rámci toho, aby si zachovali práci, tak budou muset šmírovat a práskat lidi, kteří si dovolej říct, že tato vláda nám neskutečně zdražuje všechno a v podstatě nás tady vede do Řecka. Je to tak? Co jsem teď říkal, je to takhle myšleno, aby se zamezili mezi tím úřednictvem byť takovéto řeči? Víš, Vladimíre, ono to je posunutý ještě o kousek dál, protože samozřejmě, když se podíváme na tu dobu minulou, která tady byla před rokem 1989, tak já si teďka už začínám opravdu myslet, že to byl alespoň k tomu sklonku toho režimu už pouze slabý odvar toho, co se na nás chystá, protože to jaksi odchody z práce na nějaké jaksi horší místo nebo a tak dále za to, že sněl nějaký názor a nebo za to, že se nějak politicky projevil nebo
nebo jsi byl protirežimní, tak samozřejmě tady spousta lidí jako se jaksi uplatňovala v kotelnách, jo, protože tehdy ještě kotelny byly. Teď si myslím, že už jako je to nepoměrně horší. Teď bych řekl, že už to půjde tak akorát k popelářům, protože ty kotelny to bylo ještě poměrně teplý místo, ale v té dnešní době se to opravdu posouvá a ty lidi, já to vidím i podle mýho kamaráda, který dělá v česko-německé firmě a bylo mu řečeno, že tam je audit, aby tedy nechodil do práce, že ho nechají na 80%, protože tam je teďka audit, protože on by si tam mohl odevřít ústa a ten audit by jim nevyšel, protože on má jaksi diametrálně odlišné názory než to německé vedení. A my už se tady skutečně dostáváme do situace, že lidem je v práci vyhrožováno, že v případě, že budou mít takové názory, tak buď to půjdou na hůře placenou práci, anebo půjdou. Jo? A to jsme se dostali skutečně jako zase zpátky do toho starého režimu, ale nyní to není jako tak, že bys byl protirežimní a protikomunistický, ale nyní je to tak, že jsi protisystémový. Protože oni mají ten svůj systém, jako ty evropské hodnoty, ty musíme bránit. Ale cokoliv, kdo řekne něco jiného, byť to koresponduje se zdravým rozumem, tak v podstatě je odsouzen k tomu, aby šel dělat nějakou hůře placenou práci a nejlépe k popelářům. Jo. Takže já se obávám a myslím si, že to bude ještě eskalovat, tento problém, zároveň i s tím, jak budou ubývat pracovní místa a bohužel i díky té energetické krizi. Tady bude končit poměrně spousta podniků, které se přestěhují někam jinam, kde bude ta elektřina lacinější a energie, tak obávám se, že to sociální pnutí bude obrovské a ty zbývající firmy, které zde zbydou, tak pokud se budou chtět podřídit nějakému tomu evropskému a budou mít zahraniční vlastníky, tak si myslím, že si toho tady ještě užijeme. Jo. A to, co se děje teďka, ať to tady Jourová pod nějakým jaksi informačním, jakože že se tady musí dávat jenom ty skvělé informace a ty ostatní se musí potírat. No, myslím si, že nás nečeká vůbec hezká doba, Vladimíre. Nečeká. Já o tom vím, já si to pořád zpamatuju, ty jsi říkal, že za toho minulého režimu byly kotelně, bylo teplo, no to do kotelen šla šlechta. Takový ti pěšáci, ti do kotelen nešli, tam to nebylo pro ně. A k popelářům, no já to zkoušel, když mě vyhodili z práce. A když jsem, a ptal jsem se dokonce u popelářů a oni se mi vysmáli, že to je provokace, že si to nemůžou dovolit. Jo, takže říkám, teď je to horší, že já jsem podle minulého zákonodárství musel být zaměstnán, protože jsem měl povinnost pracovat. No takže jsem tu práci nakonec dostal, byť to nebylo v klídku kotelny, v teploučku, ale bylo to u nákladňáku. Nicméně já na ty data vzpomínám rád, protože jsem přišel hodně mezi lidi, kteří mi otevřeli oči taky. A teďka se zeptám tebe, Radku. Ti úředníci, ať už pracují na ministerstvech, ať už pracují na jakýchkoliv úřadech, městských úřadech, školských úřadech, ve školách, učitelé, já nevím, všechny, to jsou všechno lidi, kteří jsou placení ze státního rozpočtu, tak oni jim zakážou otevírat si pusu. Ale přece jim nemůžou zakázat, aby si to mysleli a v rámci rodiny, aby se o tom bavili nebo se známými. To přece nejde, to se nikomu nepodařilo, ani inkvizici, ani komunistům, ani nacistům. Proč by se to mělo pomíst Rakušanovi? No, ono se jim to nepořaří, ale opět se vrazíme k té klasické schizofrenii. To znamená, doma a mezi kamarády se říká něco, řekl bych, diametrálně odlišného od toho, co si můžu dovolit říci v práci. A dá se říct, že ta situace bude naprosto stejná. To znamená, lidé v práci se budou bavit o květinách, budou se bavit o tom, jak je všechno zalité sluncem a že pojedou na dovolenou možná, anebo taky, že nepojedou nikam, ale o ničem jiném dalším se nebudou bavit. Jo. Já si opět myslím, že to je další krok k tomu, aby ta společnost se ještě víc rozdělila, rozšípala a samozřejmě v rámci toho hesla rozděl a panuj, tak to bude jenom pokračovat dál a dál, protože oni zkouší, co si k nám mohou dovolit.
A v případě, že jim to dovolíme, tak jdou ještě dál. A pětikoalice skutečně to dělá naprosto systematicky, bourá tady veškeré stereotypy a tou svou 108 tady chce v podstatě natlačit naprosto totalitní režim, i přesto, že ta vláda je vládou organizovaného zločinu, který se přelil naprosto do všech částí našeho života i do toho komunálu. A já jenom doufám, že Národní centrála v boji proti organizovanému zločinu zavře všechny ty gangstry, kteří s tím mají cokoliv společného. No tak já bych řekl, že spíš zavřou lidi, jako jsem já, než aby se dovolili na nějakého toho gangstra, který si dokázal. Jo, teď to už, to se dotýká všech partají. Všech partají z pětikolky. Dneska už není jediná partaj, která by se neprofláklo, že je napojená na organizovaný zločin. Ale zeptám se tě jinak, Radku. Jsou tady demonstrace, jsou tady masivní demonstrace a budou po novém roce ještě větší demonstrace, protože lidi to neuplatí. Po novém roce se má zase zdražovat všecko. Jak říkal kdysi pan Bila, když se optali, od jakého písmena mají zdražovat, a on řekl od F. Že jo? A když se optal Husák, prosím tebe, co by se od F zdražilo, on povedal všecko. Nebo všetko. Jo? Tak ty demonstrace tu vládu samotnou neporožejí. Vláda sama demisi nepodá, i kdyby proti ní protestoval celý národ 10 milionů lidí. Není tady, to je moje důležitá otázka, Radku, není tady čas, nejvyšší čas na to, aby se opozice, tedy SPD, ale i ANO, domluvila a začala jednat s tou, řekl bych, pomalu se bouřící tradiční části ODS, kteří jsou napojeni na podnikatele a ty podnikatele jsou činností této vlády ničeni, aby se potom nezískalo mezi těmito poslanci 10 lidí, kteří by zvedli ruku pro vyjádření nedůvěry této vlády. To je jediná šance, já to tak vidím. Jak to vidíš ty jako politik, který jsi přímo u zdroje? Je to vůbec možné se domluvit s ANO a jednat s tím původním jádrem ODS? Já se obávám, že v ODS samozřejmě jsou slušní lidé a řekl bych, že minimálně 10-15 by tam bylo slušných, kteří dokážou si jaksi říci něco zásadního. A my jsme tady viděli ty první vlašťovky, to byl hejtman Kuba, byl to v podstatě i Pavel Blažek, a tak dále. Já bych řekl, že to jsou lidi názorově, který jsou schopní vidět dál než na špičku svého nosu. A samozřejmě všechny tady ty věci se dají poměrně lehce předpovědět, protože ta situace, která je ve společnosti, je naprosto neudržitelná a to si tady musí přiznat naprosto všichni. Nepřiznávají si to jenom arrogantní narcisové a naprostí idioti, protože já už to jinak ani nemůžu pojmenovávat. Tady v podstatě měl být velký reset v podobě zmáčknutí červeného tlačítka aktivace článku 5 a v podstatě jaderné války vůči Ruské federaci. Naštěstí se jaksi prezident Spojených států zavčasu probudil a v podstatě uvedl věci na pravou míru. Takže i když polská strana věděla od samého začátku, protože tam hlídkovalo jejich letadlo, které má systém AVAX a věděli, odkud byla raketa vypálená a kam tedy dopadla, tak jak si se báli asi sami rozhodnout a těch válečných štváčů, které máme tady v České republice, to byla nepřeberná sbírka. My pořád říkáme, že je potřeba jednat o míru a tak dále, ale tady ta vláda, to je v podstatě vláda militantních pohunků Západu, kteří prostě chtějí za každou cenu rozpoutat jaderné peklo tady na této planetě. Aha. A kdyby měla ministryně války u nás červené tlačítko, tak jako věřte tomu, že už by bylo zmáčknuté. Takže chvála Bohu, že ho nemá. Jo. A já si myslím, že Miloš Zeman by měl skutečně velmi, velmi přehodnotit tu situaci, která teďka je, a měl by učinit nějaké ústavní kroky k tomu,
aby tato vláda už jaksi nevládla v České republice, protože to, co se v současné době odehrálo, tak to je naprosto absurdní divadlo na pokraji existence vůbec Evropy a celého světa. A jestli tady někdo opravdu chce jadernou válku, no tak ať si někde uspořádá na nějakým atolu nějaký jaderný výbuch a jde si tam jako nechat jako zasvítit. Jo. To já jim nebráním, jako proti gustu žádnej disputát, ale jako já to fakt nechci. Já to fakt nechci, já chci mír, chci mírový jednání, chci, aby se ty znesvářené strany dohodly a chci, aby konečně se tady věci vrátily do normálu. Lidi, aby měli energie za normální ceny, aby paliva a tak dále byly za normální ceny. Firmy, aby začaly opět fungovat, aby mohli lidi dostávat za svou práci zaplaceno. A aby konečně se tady ta krize ukončila. Ale očividně v Evropě není dostatek lidí v těch vládách, který by byli schopní říct dost a byli by schopní říct, pojďme jednat. A to si myslím, že je strašně negativní vzkaz jako úplně všem. A myslím si, že skutečně ještě hodně lidí bude muset rýt nosem v zemi, aby si to skutečně i ty voliči, ty pětikolky jako uvědomili, co vlastně udělali. Ano, teďka tady máme ještě další problém. Já mám takový dojem, že zatímco se minule, teďka mluvím o volbě prezidenta a kandidátech, zatímco se od jara do léta prezentoval generál Pavel, který sice přiznal, že byl v KSČ, ale bagatelizoval to až a tak dále, teďka na něj i na mainstreamu, i na nejhorší žumpě, jaká tady u nás v žurnalistice je, a to je Forum 24 a Deník N a Seznam zprávy, tak se dokonce i tam objevují články o tom, co to byl vlastně za ptáčka, tenhle ten generál. Takže já mám takový dojem, a to je moje otázka na tobě, jak to vidíš ty, že generál Pavel byl taková vějíčka, teďka postupně je zatlačován médií dozadu a je tam vystrkovaná Čaputová dvě, tedy paní Danuše Nerudová, která nedávno prohlásila, že jako prezidentka by plně podporovala válku Ukrajiny proti Rusku až do vítězství Ukrajiny nad Ruskem. Protože takováhle prezidentka, kdyby tam byla, no tak to už je podle mýho názoru úplně konec. Vláda stejná, sněmovnu má je 108, senát ovládlej furt, teďka ještě i prezidentka, která by nic nestížila. No sakra, to by bylo potom, jak to vidíš, tohleto? No, Vladimíre, ono to je ještě horší, protože jaksi ústavní soud, tak tam to víme, že už od těch minulých voleb, že to tam je jako jejich. A teďka ještě navíc jako bonus ředitel České televize, protože teďka se navolí nová rada jako správným způsobem. Ano. Aby tam byli ti správní adepti a samozřejmě ty správní adepti zase zvolí pana Dvořáka do vedení České televize. Takže Česká televize bude spolek aktivistů, který nám tady budou říkat, co si máme myslet a nějaký informace relevantní, které by měly zaznívat z jedné i z druhé strany, tak to samozřejmě bude zase klasicky jednostranný zpravodajství. A co se týká paní, nebo těch kandidátů. Já ať se podívám na kterýhokoliv kandidáta, tak tam furt všude vidím Aspen Institute a prázdnou schránku, bohužel, jako jo, prázdnou schránku, která bude dělat to, co se jí řekne. A já to nevidím jako pro národní kandidáta, ale vidím to jako naprosto brutální nebezpečí, který by mohlo znamenat konec České republiky, ale mohlo by to znamenat i konec Evropy a dalších věcí, takže já to vidím velmi, velmi negativně a podle toho, jak ty média preferujou a jak jsou schopni utvořit ten mediální obraz, tak jak to bylo na Slovensku, že jo, no, tak tam prostě se ukáže nějaká tvářička, udělá se tam, jako oni teďka probíhají takový ty pořady, ten Love Island, Island, někde Austrálie a tohleto, no tak já to vnímám, tu mediální masáž zhruba podobně, jo. Ať je to prostřeno, ať to jsou tady ty věci, tak oni to jsou schopní udělat a spopularizovat tu volbu, ty média takovým způsobem, že kdo si zaplatí, tak bude zvolený prezidentem. Já to vnímám jako strašně konzumní způsob v tom,
jak je to možný vlastně ty lidi oblbnout, jo. Ale pokud někdo kouká, a tím se teda nechci vyhraňovat proti nějakému nekonečnému seriálu, jako má to svý podporovatele, sledovatele a tak dále, ale jestli je schopný někdo sledovat 3650 dílů nebo 4850 dílů nějakého nekonečného seriálu, tak ten člověk bohužel už nemá relevantní možnosti nějak rozhodovat v tom, koho zvolí za prezidenta, protože když ty média mu to budou dělat touhletou frekvencí, podobně jako ten nekonečný seriál, no tak ty lidi toho, kdo jim bude předkládán jako ten vítěz, tak oni mu to nakonec hodějí, protože prostě, proč by mu to nehodili, když televizi říkali, že to je výborný. Že? Ano, ano, ano. To je podobný způsob jako u té cílené reklamy, že třeba ty řekneš před svým mobilním telefonem, že máš roztrženou ponožku. Jo. A to upozorňuji, že se mi teďka stalo, protože jsem řekl, člověče, já mám roztrženou ponožku, já si budu muset koupit jiný. Říkal jsem to teda před kolegou z kanceláře, protože přeci jenom ty ponožky už nějakou dobu pamatujou. No, Vladimíre, to nevymyslíš, mě ti naběhla normálně cílená reklama na bombusové ponožky, který jsem si teda nakonec objednal mimochodem. Ale alespoň vidíš, jak ty média fungujou naprosto spolehlivě. Takže jestli někdo bude chtět volit prezidenta nebo prezidentku, tak mu samozřejmě naběhne v reklamě ten produkt, to znamená Danuš Nerudová. A když mu to naběhne prostě v den před volbama, tak on jí to tam hodí. A takhle to bohužel funguje. Ty lidi nepřemýšlej a jenom to, co se jim nabídne, tak to slepě prostě potvrděj. Bohužel. Já jenom doufám, že se tady lidi v České republice probudějí. Bohužel. Ještě ten leden není až tak vzdálený datum z toho důvodu, že ty lidi si ještě neuvědomují, co se na ně řítí, co se týká cen potravin, co se týká cen energií. Spousta lidí má ještě zastropovaný energie, takže třeba se jich to vůbec netýká a myslí si, že se to mezi tím samo vyřeší. No nevyřeší, ale to, že upadneme do obrovského vazalství a do obrovského v podstatě neřešitelného problému tím, že budou volit špatně ve volbě prezidenta, tak to si tady většina lidí bohužel neuvědomuje. Neuvědomuje. Neuvědomuje a navíc, Radku, ten mainstream a vůbec tadyhle ty pánové, který jsou spoza, to řídějí neviditelný spoza toho spoza té zdi, tak ti totálně odstřihli kandidáta na prezidenta SPD Jaroslava Baštu, kterého záměrně nikde nevidíš uveřejněnýho. Jsou velké výjimky, kdy se tam někde objeví, protože všichni mají strach z SPD, všichni mají strach z jejich vlasteneckých názorů, včetně kandidáta na prezidenta. No a ten by jim tam, kdyby, nedej bože, pro sluníčkáře a pro tyhle ty eurohujery vyhrál, no tak by jim tam mohl házet vidle do toho všeho. Tak no, zkrátka tak to si není. Tyžbím. Pardon, já se omlouvám. No ne, tak proto se o něm nikde jo. Nepíše a nemluví, právě proto. No, jak je to zpoždění, tak já jsem tě asi skočil do řeči, ale chci říct jednu věc, jo. Jak znám Jardu Baštu, tak to je v podstatě kliďas par excellence. A jak jsi říkal, hodit vidle, tak samozřejmě někdo, kdo byl zavřený za rozvracení socialistické republiky a komunistického systému, jo. Kdo vyleze z té basy, z boru a nenapadne ho nic lepšího, než jít okamžitě podepsat jako chartu 77. Ať mě zavřou, třeba znova mě to uprdele, jo. Tak to bych řekl, že je kandidát, který necouvne. No. Necouvne o milimetr. A takovýhleho kandidáta nikdo nebude ovládat. Ty všichni ostatní, to jsou loutky, že jo. Ty prostě za peníze udělají cokoliv. Ale tohleto oni nemůžou prezentovat. Mainstream tohleto nemůže odprezentovat. Oni neví, jak to mají uchopit, chudáci. Jo. Já jim říkám záměrně chudáci, protože oni fakt neví, jak to mají uchopit. Protože někdo s takovým morálním kreditem, kdo v podstatě necouv, nebyl nikdy v komunistické straně, naopak bojoval proti ním. Jo. Bojoval za svobodu slova. A teďka jako má být prezidentem, no to ten liberální demokrat jako je úplně v hajzlu. Pardon, já se omlouvám za ten výraz, jo, ale oni v podstatě neví, jak to mají říct, proto o něm radši nic neříkají. Ano, ano, oni ano. Jako kdyby neexistovali. Ano, ano. Ale
jako pro mě to je obrovská hodnota, protože to je člověk, který necouf. A já ho znám taky velmi dobře a necouvne. Jo. Přesně, přesně, to... a on to nemá zapotřebí v podstatě. Celý život byl takový, jaký byl, tak jako proč by to dělal? No, právě proto udělají všechno proto, aby byl dehonestovaný, aby byl u veřejnosti v té odkojené televizí a tím deníkem a tím mainstreamem, tak aby se o něm nevědělo. Právě proto říkám, lidi, prosím vás, to je člověk, který má republiku vlast na prvním místě, skutečně ale, a celým životem to dokazoval, tak o něm mluvte mezi svými přáteli, kamarády, kteří třeba neposlouchají Svobodné rádio, možná o tom ani nevědí, že existuje, tak o tom hovořte, co to je za skvělýho chlapa. Bude mít celou řadu meetingů, můžete tam přijet, zeptat se ho. Já to po těch tragických, Radku, po těch tragických volbách v loni, sněmovních, a letos komunálních a části senátních, je to třetí a poslední možnost reparátu českého voliče. Otázka, domníváš se, že se konečně čeští blaničtí rytíři, co znamená, to je národ, to jsme my, voliči, zbudí a zvolí dobře, anebo bude sladce chrápat a nechá si nad sebou zavřít ten hrob navždy? Já se obávám, Vladimíre, a chci být pozitivní, jo, chci být pozitivní, ale vzhledem k tomu, co voliči posledních několik let předvádí, tak já nevím, jestli ještě pořád se mají všichni strašně dobře, nebo jestli už to opravdu dopadá na větší procento lidí. Tady jsme se pořád bavili o tom, že ta společnost je štíplá, prostě pade na pade zhruba, jo, a pořád se to přelejvá tam zpátky, ale já jsem se potkal, v podstatě minulý víkend jsem se potkal s člověkem, který samozřejmě byl jako na diskuzi u piva, byl fajn o věcech jiných než politika. A ve chvíli, kdy jsme zabrousili na politiku, tak to byl ten, bych řekl, trošku pelíškovský přístup, ale s tím, že ta nenávist, prefabrikovaná nenávist našejma médiama vůči Ruské federaci, tak v podstatě tam byla tak obrovská, že jsem si říkal, že ho snad ta nenávist jako sežere, jo. Tak jsem si říkal, dobře, tak si to uži, jako já nemám jaksi ve zvyku kohokoliv nenávidět, protože to je záležitost, která se ti vždycky vrátí. A ke každému přistupuju pozitivně a chci, abych sklízel i z té druhé strany tu pozitivitu, jo. Ale skutečně tak negativně naladěného člověka tady tím směrem jsem poměrně dlouho nepotkal. A je to v podstatě, jako dá se to přirovnat i k manželství, že jo? V případě, že se budeš hádat s partnerkou a budeš si dělat ty negativní věci, tak se ti to samozřejmě vrátí i tobě, že jo, zpát. Ale ano. To ty lidi a ty média to tady skutečně dělají. A dělá to i ministr vnitra Rakušan, který tady rozsévá předsudečnou nenávist a vyvěšuje tady vlajky na ministerstvo vnitra v podstatě zdehonestačním, jako vůbec je to úplně mimo zákona o vyvěšování vlajek. Jo? On by měl být snad i stíhán za to, co tam jako vytváří, ale to je aktivismus, to není ministr vnitra, to je aktivista. Ten patří někde do neziskovky, která nebude placená státem, a může podnikat mimo území České republiky, protože veškeré neziskovky, který mají netransparentní příjem, tak by měly být z České republiky vykázány, anebo by měly mít transparentní účty a měly by se přiznat podobně jako v zákoně FARA k tomu, ano, že jsou cizí agent. A to je přesně Rakušan. To není ministr vnitra, ale to je agent cizí neziskovky. To by si tady měli všichni uvědomit. Radku, je vůbec tady v tomhle státě, při téhleté vládě možné, že by dopadlo rameno spravedlnosti na člověka, který šéfuje straně, Rakušan, STAN, o níž je prokazatelně zjištěný, že je v mnoha
záležitostech napojená na organizovaný zločin. To snad není možný, co všechno tenhle člověk ustojí. On musí být splachovací. No, Vladimíra, já se obávám, že to je ještě trošku jinak, než my dva si jako vůbec dokážeme představit. Jo. Já se obávám, že toto je vláda organizovaného zločinu. A to, co prorůstá, tak to jsou ty chabadla, které teďka jsou momentálně vyšetřovaný. Hmm. Protože jestli tady někdo vyvádí peníze z České republiky a vyvede 100, 107 nebo 108 miliard na Ukrajinu, tak samozřejmě bez mandátu poslanecký sněmovny, jako jo. Tak já už to vnímám jako organizovaný zločin a samozřejmě ty peníze, který nás stojí, tady ten cirkus, který tady předvádějí, plus ještě dalších, je tady 440 tisíc uprchlíků, OK, dobře, ale bude tady dalšího 500 000 uprchlíků a když si to teda daňoví poplatníci v České republice spočítají, tak místo toho, aby šli do důchodu v 60 letech, tak budou v 70 letech. Jako já si skutečně nemohu pomoct, ale tato vláda je protinárodní, proti českým občanům. A jestli si to někdo neuvědomuje a radostně tady bude jaksi poskakovat jako radostně, že půjde v 75 do důchodu, hlavně, že teda porazíme Putina, tak já si myslím, že to je parta bláznů. A ty blázni stojí na okraji propasti. A ve chvíli, kdy zavelí buď Fiala, Fialovič, Fiala, jako skočte prostě z toho 36. patra jako na tu držku, porazíme Rusko, tak jako ty lidi některý, který opravdu jsou takhle přeprogramovaný, tak oni tam opravdu radostně skočí a spadnou na ten rypák, ale nikdo neví, jestli z toho 36. patra. Já bych teda řekl, že to nepřežijou, jo, ale budeme se tady bavit o tom, že některý teda opravdu tu kebuli mají asi tvrdou, tak buď to se jim rozsvítí, anebo to opravdu nepřežijou, jo. A to se tady bavíme teda opravdu o existenčních věcech České republiky. A já, jak to sleduju, prostě ty nálady ve společnosti, tak jako sem tam někdo se probouzí a kdo před 2 měsícema říkal něco, tak si našel relevantní informace a teďka už říká něco úplně jiného. To je přesně to, ten kryt, jako kdy oni zjišťují, že se jim radikalizují ty lidi, protože se dozvídají pravdu. A oni už neví, jak by tu pravdu zadrželi a proto budou prostě zavádět novodobou státní bezpečnost a budou jako vysávat lidi, jako vytěžovat lidi, aby bonzli na svýho spolupracovníka, že má prostě blbej názor. Hmm. My jsme se opravdu, Vladimíre, vrátili do strašné doby. Ano, já... A ty první politické věci už tady jsou a jsou odsouzený, sice nepravomocně, ale je to hrozný. A to je začátek a ty lidi mlčej a je jim to jedno, protože se jich to zatím netýká, zatím nejsou zavřený. Ano. Je to hrozný. Navíc je tady ještě další problém a to je ty energie. Představ si, týkalo se to i nás, ještě v loni jsme kupovali kůrovcový dřevo na topení za poměrně laciný peníz, protože bylo zařazeno do kolonky palivové dříví. Dneska totéž dřevo, tedy borové nebo smrkové, ne borové, smrkové, kůrovcové, ti prodají jako průmyslově zpracovatelné dřevo, to znamená mnohem dráž. A když jsme se ptali, nebo když já to vemu na sebe, tak bylo, proč to tak je, tak bylo řečeno, že ta kolonka palivové dříví je zrušena. To znamená, že to muselo přijít, od někud z ministerstva zemědělství, tedy od této vlády. A proto dříví, které ještě před 5 lety stálo 350 korun za metr, tak dneska stojí 1200. No, to je normální. Já jsem Míre, že jsi měl nějakého dobrýho prodejce, protože stojí až 1500. To je realita dnešního dne a tím, jak je poptávka, protože se očekává, že nebudou dodávky plynu a tak dále, tak ti, kteří jsou na vesnici, tak se samozřejmě předzásobují, ale prostě ta poptávka převyšuje nabídku, takže se to dostalo až takhle daleko.
A bohužel to dřevo není, protože minimálně 80% se vyváží směrem do Rakouska, do Německa, do Polska a tak dále a tak dále. Takže my to vyvážíme úplně všude mimo naše území. Ano. Ty tržní ceny, protože tam ty lidi na těch vesnicích jsou na tom stejně jako u nás, protože vědí, že plyn nebude, tak se samozřejmě předzásobují a ten nedostatek vyvolává právě tu poptávku a to zvýšení ceny, jo. Já, když jsem letos potřeboval koupit 30 kubíků dřeva na zimu, tak to taky byla raketa, ale prostě nic jiného ti nezbyde, protože pokud chceš v nějakém časovém horizontu ten dům vytopit a nechceš být závislý pouze na tom zlém ruském plynu a nechceš nosit teda 4 svetry a být tam 16 stupních. Mimochodem, to mám ještě dnešní příběh, volal mi kamarád, je to prokurista zemědělský akciovky, která teda provozuje bioplínku. Mimo jiný na tu bioplínku napojili obecní úřad, družstvo samozřejmě, akciovku, napojili na to školu a všechny ty budovy, které vlastní obec a jsou soběstační jak ve výrobě elektřiny, tak ve výrobě tepla. Jo. Ten člověk to, jako kdyby to věděl, on to v podstatě vyřídil někdy v roce 2008 a dotáhl to teda do vítězního konce. Teďka z toho teda těží jak ta obec, tak ta akciovka zemědělská. Ale říkám to kvůli jiný věci. Jeho dcera chodí na školu, nebudu jí jmenovat, do Chotěboře. Tam je pro vládní ředitel pravděpodobně, nebo ředitelka, já nevím, kdo to mu tam velí. Nicméně ty studenti na té střední škole mají, prosím tě, v učebnách 16 stupňů. No. To, že to odnesou zdravotně, to je víceméně jasný. To, že tam budou plísně, je víceméně jasný. A jako já mám pocit, že tady opravdu ty lidi padly úplně na palici. Jako, budu doufat, že narazí teda někde na tvrdou zeď, aby se jim rozsvítilo. Ale tohle přeci není možný, aby nám likvidovali naše děti, Vladimíre. Teď to je prostě úplný nesmysl. Já už jenom čekám, kdy v nějaký okresní nemocnici na pokoji tam stanoví teplotu 16 stupňů a dají jim tam 2 deky. Teď to je prostě neskutečný. Ale ono to, Radku, odporuje i zákonu. Já tady nikde nečetl, že byste schválili, a to byste museli schválit, novelu zákona, který předepisuje ve veřejných prostorách určitý počet stupňů a ve školách, jestli se nepletu, já jsem to tak podrobně nestudoval, ale ve školách by mělo být podle toho předpisu nebo zákona 21 stupňů, takže ten, kdo tam topí na 16 stupňů, tak porušuje zákon, stejně tak v nemocnicích. Tak se ptám, vy jste hlasovali o změně nějakého zákona, to, že ten zákon tady existuje. Prokazatelně. Ne, my jsme pro nic takového nehlasovali a v podstatě vláda to udělala nařízením vlády. Jo. A je to zase za hranicí toho, co si můžou dovolit. A tady se pořád prostě ohýbá jednací řád poslanecký sněmovny a pořád se tady ohýbají nějaký zcela zažitý principy, které tady fungovaly, dejme tomu, těch 33 let. Tak tato vláda porušuje úplně všechno. Všechno, ano. A oni se na tebe jako mile usmějou, jako takovým tím arrogantním úsměvem a řeknou, my máme 108. Ano, to použijte. Ano, ano. To, takže to je v podstatě teďka ta pětikoalice, ty lidi, kteří ji volili, tak ať si to užijou opravdu. My bohužel ostatní si to budeme muset užívat s nima, ale ty jejich voliči ještě nějakou dobu to bude trvat. Jo? To je bohužel ty voliči tady té pětikolky, tak to jsou takový ty, jak bych to řekl, v těch 60. letech to byla ta zlatá mládež. Jo, tak dejme tomu teďka ještě nějakou dobu jim bude trvat, než jako narazí do té tvrdý zdi, ale věřím tomu, že se jim rozsvítí taky, ale samozřejmě pro velkou většinu populace v České republice to bude mezi tím velmi, velmi, velmi špatný a velmi jaksi finančně vyčerpávající, takže to je bohužel. No. Já těmhletěm lidem, Radku, říkám modré košile z 50. let. Jo, svazáci. No, ano, přesně tak. Oni se totiž tak úplně chvají.
Na závěr té naší první hodinky bych se chtěl zeptat ještě na jednu věc. To jsme na to neodpověděli. Myslíš si, že je průchozí jednání SPD a ANO, protože jsou to dvě opoziční strany, i když ANO se chová spíš jako poloopoziční, ale je průchozí jednání vůbec s těma ODSákama na svržení téhleté vlády, protože pokud to neudělá prezident nějakým způsobem legislativním, tak já to jinak než vyslovení nedůvěry vládě nevidím. Tak my jsme se o to už pokoušeli, to už jeden pokus byl. Sice ANO a SPD samozřejmě vyhlásilo jakoby nedůvěru vládě, nicméně ta vláda to ustála z toho důvodu, že si zajistili, aby poslanci pěti koalice tam byli v maximálně možném počtu a aby se nám to teda nepodařilo. Jo. Teďka těžko říct, jestli ta sebereflexe těch členů ODS a já si myslím, že i z toho minulého vedení, ať to byl Václav Klaus, Macek, ať to byl pan Tustý, jo, tak ty už se k tomu vyjadřují velice negativně. Ano, jsou to bývalí členové ODS, z toho Václav Klaus byl zakládající, takže tam si myslím, že ta sebereflexe, nebo u nich už ne, oni už tam nejsou, jo, ale samozřejmě tam spousta členů, kteří třeba tu sebereflexi mají. A teďka je otázka, zda ta ODS na ně něco nemá. Toho se trochu bojím, protože když vidím, jak ten organizovaný zločin v té vládě, jako, jak to tam krásně bují, jo, tak já když to vidím a ty kauzy toho dozimetru, tak tam se to v podstatě toleruje, jo, jestli to patří ke společenskému bontonu v té vládě, jako aby nějaký člen v podstatě té partaje byl v tom dozimetru. Pro mě to je strašně, strašně nepřijatelné. Jo. Pro mě to je strašně nepřijatelné, ale oni se tváří, jak kdyby se nic nedělo. Oni jsou křišťálově čistí a to už jsme tady zažili, že jo, těch křišťálově čistých, ano, jak to dopadlo. Tak Radko, máme 20. hodinu. Vážení posluchači, my si teď s Radkem dáme 4 hodinky přestávku, jako obvykle, a vy můžete psát k tématům, které jsme tady probírali, SMSky, někteří už se to udělali, na telefon 731 720 756, známý to telefon do studia Beta. No a o 8:45 budete moci i volat přímo do vysílání. Takže Radku, zůstaň prosím připojen a my si teď dáme tu 4 hodinku a po 4 hodince s občerstvení si zase budeme povídat, ano? Moc děkuju. Máme po přestávce a já volám pana Radka Kotena. Radku, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře, děkuju, Vladimíra. Takže ještě jednou ti přeji krásný večer. Ano. Tak a teď ještě než dám prostor na vám, vážení přátelé, posluchači, tak mám jeden dotaz já tady na Radka. Významná japonská banka Nomura, kterou tady známe z té aféry okolo té IG banky, nebo jak se to jmenovalo, tak ta dala dnes prohlášení o tom, že České republice, Maďarsku a Rumunsku hrozí měnová krize, která by mohla vyústit k měnové reformě. Co na to říkáš? Dneska jsem to četl na Seznam zprávách. Já jsem tu zprávu sice nezachytil, nicméně pokud to tam bylo, tak asi to je relevantní informace. Osobně si myslím, že to koresponduje s tím, jak předsedkyně poslanecké sněmovny chce zavést euro a všichni by nám nejradši zavedli euro a my tady máme pořád svoje měny. Takže to si myslím, že je takový útok na českou korunu, aby jsme urychleně zavedli euro a aby jsme se dostali do eurozóny, ale bohužel pokud bychom byli v eurozóně, tak bychom dopadli asi poměrně stejně jako Slovensko, kdy tedy to znamenalo pro slovenskou, nebo pro Slovensko, ta změna ze slovenské koruny na euro, tak znamenala poměrně dramatický pokles životní úrovně Slováků a s tím, že tam jsou nyní důchody na úrovni 300 euro, což jako ve srovnání s Českou republikou, tak je zhruba 7,5-8 tisíce korun a to si myslím, že tady by asi nikdo nechtěl, takže
Může to být i nějaký takový plán, jakým způsobem tady u nás v České republice jak si zničit to poslední, co tady máme, tady českou korunu. No ano, ano, taky z toho mám strach. Tak a teď jdeme na otázky posluchačům. Dobrý večer, pane Kotene. Jako člen bezpečnostního výboru byste měl mít možnost dostat se k informacím, proč zhruba před rokem skolabovalo asi 20 studentů policejní akademie v Sokolově. Pokud byste se i přesto k informacím nedostal, mohl byste tedy s tímto dotazem interpelovat ministra vnitra? Oni tento skandál nazvali davovou psychózou a doslova to zametli pod koberec. Předem díky, Marek od Pardubek. PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdřív vystoupit. Díky, Marku. No, tak já jsem ten případ sledoval. Dá se říct, že ty závěry vyšetřování byly velmi nejednoznačné a vyšly jako obvykle do ztracena. Jestli to bylo způsobeno, a já teďka nebudu spekulovat, čím to mohlo být způsobeno, ale bylo to hodně podivná záležitost a nejsem si jist, jestli tedy i vnitro má nějaké další informace, ale každopádně jako interpelace neministra můžu to zkusit příští čtvrtek, kdy tedy doufám, že naše milá vláda opět nezruší interpelace, protože prostě se jim to nehodí do krámu. Takže doufejme, že interpelace budou a buď to, pokud bude přítomen minister Rakušan, tak mi odpoví, a nebo doufám, že dostanu písemnou odpověď. Mimochodem, pokud jsme u těch interpelací, dostal jsem odpověď na své dotazy v rámci energetiky nyní po měsíci od pana ministra Síkely a abych to neprodlužoval. Já to zveřejním na svém facebookovém profilu, protože tak arrogantní odpověď jsem dlouho od ministra nedostal. Takže bude to na mém facebooku a dám to tam někdy zítra okolo 9. hodiny ráno. Tak se podíváme. Tak a jdeme dál. Dobrý večer do studia Beta. Pane Kotene, dívám se přímém přenosu na aroganci 108 v Poslanecké sněmovně a jsem ráda, že jim řada poslanců, hlavně se SPD, metá pravdu do tváře. Svobodou prezidenta už je mezi lidma model pětikolky za posvěcení Rychetského, kdy budou všichni tři ti jejich trapní kandidáti spolu a pokud zvítězí, bude jeden z nich. Prezident, děkuji, že za nás bojujete, rebelka Karla. Tak a teď mi to tady skočilo, takže jsem to nesneto. Rebelka Karla, počkejte chvilku, teď mi to zmizelo. Karla Princová z Havířova, tak. Já jsem ty zprávy na sociálních sítích zachytil, že se chce změnit tedy zákon o volbě prezidenta z roku 2012. Ano. Samozřejmě nevím, co je na tom pravdy, protože zatím v eKLEPu, tedy v systému Poslanecké sněmovny, kde se ty návrhy objevují, tak zatím tam nic není, ale není to nic neobvyklého, protože pětikoalice to tam vkládá vždycky ad hoc, co nejdéle, aby si to nikdo nemohl prostudovat. Je momentálně do nějakého 15. prosince, buď do 13. nebo do 15. prosince, teďka nevím přesně, tak je vyhlášen předsedkyní sněmovny stav legislativní nouze. Co to znamená? No, znamená to, že v podstatě vláda je schopná v tom stavu legislativní nouze projednat v podstatě u zákona první, druhé a třetí čtení třeba během týdne. Je to velmi nestandardní způsob a ty stavy legislativní nouze byly zejména v době lockdownu a tak dále, kdy bylo potřeba, alespoň na tom začátku tedy, jo, ne potom dál, ale úplně na tom začátku, někdy na začátku roku 2020 přijímat nějaká opatření, tak tam to mělo nějaké opodstatnění. Ale pětikoalice tento institut zneužívá na to, aby protlačila zákony, které za normálních okolností by neměly šanci nikdy projít. A může to být i tento zákon, já si teda nemyslím, že to je na bázi ústavnosti měnit v podstatě vyhlášené volby, které byly vyhlášeny, a měnit takovýmto způsobem, jak to bylo popsáno na těch sociálních sítích, ten zákon. Osobně si myslím, že by to bylo skutečně na žalobu a tak dále, ale
ale my nikdy skutečně nevíme, která bije, protože pětikoalice skutečně přichází s takovými nestandardními věcmi poměrně často, takže doufejme jenom, že se to nestane a že se to nebude skutečně projednávat ještě v nějakém zrychleném čtení skutečně do toho 15. prosince. Mají být ještě 3 týdny sněmovny, takže doufám, že v těch 3 týdnech nic takového nebude. Tak měli jsme tady dotaz na pana Baštu, ale za prvé nebyl podepsaný a za druhé ten, kdo to psal, tak vydržte, pan Bašta tady u mě zase bude, tak se s tím dotazem obraťte přímo na něj, protože já nemám rád, aby o někom, kdo tady není, hovořil jiný člověk. Jo, takže až tady bude pan kandidát na prezidenta Jaroslav Bašta a bude tady, tak ten dotaz můžete položit přímo. A já vemu tedy jiný. Dobrý večer, pánové. Občas někoho z přátel upozorním na hrozby kolem nás, ale jsem odbita, že je politika nezajímá nebo že přece ta vláda se o nás musí postarat a nakonec říkají, no a co s tím chceš dělat? Stejně nic nezmůžeš. Podobné je to i s panem Baštou. Část lidí jede Babiše, protože Bašta, pokud ho vůbec znají, nemá podle nich šanci. To je potom těžké s takovýmto materiálem. Děkuji vám za fajn pořad a zdravím, píše Hanka z Prahy 11. No. Fenomén Babiš. Pán to v tom dotazu naprosto přesně popsal, protože tak angažovanost lidí je v podstatě přesně podle toho popisu. To znamená, ti lidé se tím nechtějí zabývat. Ono to jde tak nějak mimo nich a pokud se mají potom rozhodnout, tak samozřejmě zvolí podle toho, koho viděli častěji v televizi. Jo? To je bohužel ten paradox, že lidé, jak mají spoustu svých problémů a existenčních záležitostí a tak dále, tak oni nemají čas se tím zabývat. A v podstatě ten narrativ, který je jim předkládán, je, že v podstatě s tím vlastně stejně jako jeden samostatný volič nic neudělají, tak oni raději neudělají nic, aby náhodou něco nepokazili. A to je přesně ten problém naší společnosti. Proto ty volby dopadají tak, jak dopadají, a proto skutečně ti lidé volí mnohdy tak, jak volí, protože prostě si myslí, že stejně nic nezmění. Tak raději se přidají podle průzkumů na tu stranu těch vítězných, aby potom mohli říct, já jsem zvítězil, protože já jsem mu to hodil a zvítězil jsem. Jo. Myslím si, že to je poměrně chybné uvažování a že by si skutečně každý měl uvědomit, kdo bude hájit jeho zájmy a kdo naopak půjde přímo proti jeho zájmům. To si myslím, že je zcela základní otázka. A tuto otázku by si měl každý položit předtím, než jde k té urně a hodí tam ten hlas. To, že spousta těch lidí uvažuje tak, jak pán popsal v tom svém dotazu, to skutečně vnímám a je to i v mém blízkém okolí. Takže to, že ti lidé strkají hlavu do písku, ano, dokážu to pochopit, ale skutečně těm lidem se to potom šeredně vymstí. Takže je skutečně potřebné je přesvědčit, aby se skutečně zabývali těmi věcmi, které se jich bezprostředně týkají. A skutečně ta volba, jak budou volit, tak se to dotkne skutečně každého občana. A já to říkám sám za sebe, já mám v podstatě za úkol bránit Českou republiku a bránit zájmy České republiky a já to budu dělat skutečně do posledního dechu. Do posledního dechu a to je můj úkol. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, promiňte, zdravím vás. Já jsem bohužel začátek propásla, nevím, co máte za hosta, ale měl hroznou pravdu. Ne hroznou, ale měl úplnou pravdu. Já jsem chtěla vaše posluchače informovat, že v Německu se platí z penze, teda se platí daně a nemocenská pojišťovna, jenom abyste věděli, co na vás přijde. To je první věc. Druhá věc je, že mi někdo poslal fotku pana Havla za mladá, kde stojí s princem Charlesem a s panem Švábem v pozadí. Tak jenom abyste věděli, teď nám to vypadlo jaksi.
Prosím? Že nám to v té poslední slova jsme neslyšeli. Co jste, já vás tak špatně slyším. No. Říkám, že jsem dostala fotku pana Havla, vašeho bývalého prezidenta za mladá, kde stojí s panem princem Charlesem a vzadu stojí pan Schwab. Jenom abyste věděli, odkud pan Havel přišel, že bylo víme. Všechno připravené už předem. To my víme a říkáme to tady už od té doby, co tady vysíláme, 9. rok. Tak já jenom tu fotku klidně můžu poslat, aby řekněte to všem, aby to všichni věděli, protože vím, že spoustu lidí je, který pana Havla, to je pro ně modla. Takže hezký večer, děkuju, nashledanou. Nashledanou. Tak Radku, máš k tomu něco? No tak těch fotografií se objevovalo, ať to bylo s naším oblíbeným Georgem nebo s dalšími těmi Georgemi, tak se objevovalo samozřejmě spousta a to směřování samozřejmě směřuje tímto směrem, takže to bychom měli skutečně změnit a měli bychom se zase obrátit na nějakou stranu. Tady je pořád kritizováno Maďarsko za svoji politiku a já nevím, za všechno. Tedy z těch, jako Pekarová, Adamová a spol, ti to kritizují pořád, ty by nejraději V4 rozbili. Nicméně, pokud se na to díváme z dlouholetého hlediska, z dlouhodobého hlediska, tak Maďarsko je velmi úspěšný premiér, velmi úspěšná vláda. A ať to kritizují Seznam Zprávy jakkoliv, tak Maďarsku se daří v podstatě držet ceny pohonných hmot a energií na nízké úrovni. A i když se tam podle nějakých statistik zvýšila inflace, tak i tak si myslím, že jsou na tom Maďaři výrazně lépe než občané v České republice. A ty existenční problémy toho rázu, který tady budeme mít zanedlouho my, to znamená, nejsme soběstační v potravinách a ty potraviny budou enormně drahé. Dneska už to pozorujeme na základních potravinách, jako je mléko, máslo, sýry, maso a podobně, tak já se obávám, že v České republice je problém. Lidé jezdí nakupovat do Polska a co se týká Maďarska, tam poměrně chytrou politikou Maďarům se podařilo prosadit, že zvedli zdanění těch obrovských korporací nadnárodních, zahraničních a ty korporace buď to budou prodávat maďarské zboží a nebo v podstatě ty řetězce nechají Maďarům, tak ať si to tam v podstatě provozují, ať to provozuje maďarský stát. Já jsem přesvědčen, že ani jeden ten řetězec neodejde, i když bude muset danit v Maďarsku, protože budou i tak mít poměrně pěkné zisky. Jo, to je, je to vysoce pravděpodobné. Přesně tak. Jdeme dál. Dobrý večer, děkuji za vaši práci. Mám názor. Musíme do Vánoc začít bojovat o referendum, nahradit vládu, a to podle staré platné ústavy. A státní zástupci, aby podali záloby na některé členy vlády pro vlastizradu. Také požádat o válečné reparace. Německo, volby neřeší nic. Děkuji, Pavel, východní Čechy. Děkuji za dotaz. Samozřejmě ty reparace, to je jedna z věcí, které SPD v podstatě má pořád o tom mluvíme ve sněmovně. Chtěli bychom tuto otázku otevřít na plénu poslanecké sněmovny. Už se nám to několikrát jsme to dělali, ale vždycky to pětikoalice zamázne, protože o tomto tématu se nechce bavit vůbec, protože to je pro ně jak červený hadr, samozřejmě reparace s Německem, protože oni jsou strašní kamarádi. Petr Fiala to bere téměř za osobní útok, protože jak si se sude to německým landsmanšaftem, má výbornou spolupráci. Ale skutečně ty reparace, vzhledem k tomu, že to odevřela polská strana, tak já si myslím, že ve chvíli, kdy se vymění politická reprezentace, tak to bude opět na stole. Doufejme, že voliči se rozhodnou diametrálně odlišně od těch minulých voleb a doufejme, že tedy politické strany, které budou chtít odevřít tuto věc, což je zejména SPD, protože ano, se k tomu vyloženě staví tak, jak se staví ke spoustě věcí, pokud to není přínosné pro šéfa hnutí, tak se tím v podstatě nezabývá. A já si myslím, že i tento přístup se ANU nevyplatil v minulosti, protože ať to byla dovolba rady České televize, kdy se tam měli teda dovolovat 2 nebo 3 radní, tak ANU na tom až tak nezáleželo a
A v podstatě dnes budeme všichni sklízet ty trpké plody tohoto ovoce, že v podstatě pětikoalice si tam pomocí Senátu navolí takové lidi, které bude potřebovat pro to, aby byl zvolen znovu ředitelem České televize Dvořák. Ono už se to projevuje v současnosti, protože oni jsou tím jakoby posíleni, ty redaktoři České televize, a s výjimkou případů, kdy je proti nám veden nějaký útok nebo dehonestační kampaň, tak té České televizi až tak jako nějak extra nevystupujeme, co se týká opozice. Takže já si myslím, že už je k tomu celkem, k těm zářným svazáckým zítřkům nakročeno, a až tam bude pan ředitel Dvořák znovu zvolen, tak pak teprve uvidíme, že si tu republiku rozvracet nedáme a tu Českou televizi si uděláme lepší a větší. Ano, pro své vlastní prezentace. A co se týče tady, jak píšel Pavel, východních Čech vyhlásil začít bojovat o referendum. Vždyť SPD už ho navrhovalo, já mám dojem, tak 17krát. No, já si myslím, že nejsi daleko od pravdy, a my to samozřejmě máme zařazeno, máme to podáno v takzvaných sněmovních tiscích. My jsme to podávali hned, okamžitě, co byl otevřen systém poslanecké sněmovny v loňském roce. Je to tam skutečně s číslem tisku nějak do 20, abych byl přesný. A teďka se projednávají tisky, které mají číslo 333 nebo něco takového, nebo 340, jo. Tak jenom pro vaši informaci, byly to sněmovní tisky s číslem do 20. A zatím nic. Tyto tisky nebyly zařazeny na projednávání na plénu poslanecké sněmovny. Tady je alespoň vidět, jak pěti koalici jde o to, aby ty zákony byly projednávány v pořadí tak, jak byly podány za sebou, jak jim o to jde, aby se to projednávalo. No prostě nic, jako nebudeme to projednávat, protože nás to nezajímá. My si tady dáme manželství pro všechny, budeme na tom točit v podstatě celou republiku, budeme tady k tomu vést rozpravy několik dní klidně, ale to, že lidé mají drahé energie a to, že v podstatě už nebudou schopni, nebo takhle, po zaplacení energií už nebudou schopni si koupit ani rohlík, jako aby měli denně, to už vládu opravdu nezajímá. A ono to je opravdu, jak v tom vtipu, a to byly ty vtipy, že Havel a tyhle ty ostatní, to byly vtipy z 90. let, kde se říkalo, jak americký, český a ruský prezident si říká, jako co si za tu vejplatu všichni koupí, no, tak jako v Americe si za to koupili auto a já nevím, kolik litrů benzínu a kolik chlebů, no, pak teda v Rusku si za to koupili polovinu, že jo, no a Havel říká, no a tady v České republice si za to koupí 4 buchníky chleba, 2 másla a ten zbytek, kde si zeženou, to mě nezajímá. Ano. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, teď můžete mluvit. No, dobrý večer, tady posluchač Jirka. Já vás zdravím, pane Kapalo, i pana Kotena. Já bych se chtěl zeptat, jak neříkám všechno, co jste tam říkali, tak s váma souhlasím, akorát co se týče volby prezidenta jako kandidáta pana Baštu, tak jako já prostě nechápu, že SPD prostě zvolilo takovýhleho kandidáta, protože já sice oceňuju, že on byl kdysi prostě nějakým způsobem perzekuovaný, ale to dneska už nikoho z těch mladších lidí nezajímá, ani o tom třeba nevědí. A on prostě, co se týče prezidentských debat, tak si myslím, že absolutně vyhoří, protože to je prostě člověk, který prostě neumí obhájit ani stanovisko SPD, konkrétně co se týče ukrajinské krize ze začátku v televizi. A ani to, jak teďka hlasoval, jako v tom přijetí Švédska a Finska do NATO, tak si myslím, že spoustu voličů SPD. Já už jsem tady jasně jednou říkal, že nechci hovořit s člověkem, kterýho tady mám jako hosta, o někom, kdo tady není. Jasně jsem to řekl. No dobře, tak, no, tak žádné dobře, pan Bašta SPD, tady bude, že? Pan Bašta tady bude, tak mu to řekněte, no, do očí, až tady bude. No to já mu to klidně řeknu. No tak to neříkejte tak panu Kotenovi, nashledanou. Já tohle nechápu. Já nemám rád, když se má hovořit o někom, kdo tady není a kdo tady bude za nějaký čas. Tak jdeme dál. Dobrý den, je těžké bezmocně sledovat tu destrukci všeho a ten pád.
Šance by byla, to se opravdu nenajde 10 zásadových slušných poslanců, kteří by podpořili nedůvěru vládě. Jinak fakt nemám slov, bída, děs a hrůza, píše paní Dagmar. Tak, Radku, co ty na to? No ne, tak je to o tom přesvědčování, ale momentálně ta pětikoalice jede na takzvaný pašalík. Jo. To znamená, že každý má nějakou tu funkci a oni je tam drží v podstatě tím, že jim dali ty korítka, oni si tam u toho chrochtají a já se bohužel jenom obávám a musím říct, že jsem rád, že prezident shodil teďka ten zákon o státní službě, nebo ten zákon v podstatě dával pravomoc pětikoalici nebo vládě, aby tam v podstatě dávala další a další politické náměstky na jednotlivá ministerstva, který by tam měli to svý korítko a oni si tam upichovali, ta pětikoalice, ty svoje kamarády. Jo. Já jsem rád, že to prezident vrátil. Samozřejmě pětikoalice se to bude snažit zase zpátky to veto prezidenta přehlasovat. Ale já si myslím, že to byl krok správným směrem od prezidenta a já se obávám, že prostě pětikoalice v rámci těch korítek se to bude snažit udržet za každou cenu. Je to bohužel pro Českou republiku, je to bohužel pro občany České republiky. Mně je to strašně proti srsti, protože jako dobře, ať teda padne vláda, ať je tady úřednická vláda, vypíšou se předčasné volby, ale tohle to přeci není možný, oni nás vedou vědomě do záhuby. A je to každému úplně jedno. Jako to je prostě a ta neskutečná arogance, co se denně potkáváš na chodbě s těma arrogantníma lidma. Vladimíre, to je opravdu hrozný. To je opravdu hrozný. Jo. A musím říct, že opravdu tam spousta slušných lidí, ať jsou z ANO, od nás to je samozřejmě, že jo, ale z toho ANO tam jsou taky v podstatě slušní lidi. A i v těch ostatních partajích jsou jednotky lidí, kteří jsou opravdu slušní a s kterými se dá jako bavit. Ale bohužel prostě ta jejich 108 jim dává jako takovou v podstatě moc na touhletou republikou. A přitom rozdíl mezi tou trojkoalicí Spolu a ANEM byly nějaký desetinky procenta s tím, že milion hlasů propadlo. Jo. Takže tato vláda je vlastně protinárodní, proti celé republice. A je jim to úplně jedno, oni si tam dělají prostě, co chtějí arrogantně. Je to bohužel nevýhoda zastupitelské demokracie. My jako SPD jsme byli vždycky pro přímou demokracii, což volba prezidenta mimochodem je. A já chápu, že třeba pro někoho se může zdát, kdo Jardu Baštu nezná, jo, tak se může zdát, že jako to není jeho kandidát, nebo že on by třeba neuspěl a takový, ale to by ho prostě, to je jenom jako to, že ho nezná. Já s ním sedím v lavici, já se s ním bavím prostě denně, kdykoliv máme sněmovnu. To je člověk, který má energie na rozdávání. Od rána do večera čte v podstatě zprávy, aby měl přehled. A je schopný si to analyticky jakoby obhájit. Takže bohužel prostě jsme tlumený všude na všech médiích, že jo, oni ty média ho nechcou nějak vykreslovat, je preferovaná Čaputová verze 2, že jo, alias, že jo, tady u nás kandidátka z vysoké školy, že jo, pak je u nás nějakým způsobem prefabrikovaný Pavel a další kandidáti, ale našeho kandidáta SPD Vlasteneckýho je upozaďovaný a to byl vlastně ten dotaz byl takovej, no protože pán ho neví, protože o něm nikdo nic neříká. Ještě. To je ten výsledek. Ale já Radku nemám rád, když někdo se mluví o někom, kdo tady není. Když tady, jo, to chápu. Když tady je, tak to nezavolá. Tak když Jardu Baštu pozvu, já se s ním znám řadu let, vím, co to je za člověka, já ho budu zvát začátkem prosince, tady bude, a tam ho se může přímo zeptat, ale co bychom se bavili o někom, kdo tady není. Tak ne, máme tady další telefonát. Já jako nepotřebuji bavit, já jenom říkám, že to je fajn člověk, ale je. Ty média z toho dělají to, jak to pán podával. No jistě, právě to je to účelový. Tak máme teď telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, už mě konečně slyšíte. My jsme vás slyšeli, ale museli jsme nechat domluvit hosta. Ne, dobrý.
Slyšíte mě teď? Ano, slyšíme vás, dobře. Jo, fajn, dobrý, tak jo, ZBN numérem jsem se vždycky představoval, jinak zdravím krajana z Vysočiny a chci vám jenom říct takový můj názor. Já si myslím, že generální ředitel bude pan Železný, ten se na to přímo klepe, redaktor, víte který, Mladej Železný. Jasný. A další věc, jenom vám se říct takový poznatek, krajan z Vysočiny mě k tomu tak nějak popích, takže volám. Ohledně těch studentů v té Chotěboři, jo, tak mám bývalýho kolegu, který je po operaci kyčle, zhruba operovali ho někdy v polovině října, prostě převezli ho do rehabilitačního zařízení. No a když tam jako nastoupil, tak jsem s ním mluvil a říkám, a to pěti tam, no tak nic moc, člověče, no nic moc, no to už je teda zhruba asi před třema týdnama, že jo. No a teď jsem s ním mluvil a říkám, tak jak tam máš teplo? Prdlaj, jsem v posteli v teplákách a v bundě normálně, když čochtám na snídaně nebo na jídlo prostě do jídelny, tak je na chodbě zima jak v Rusku. Když to řeknu přímě, a normálně prostě na procedury to samé, prostě zima. Na pokoji je těch 19 zlový, jestli topení vlažný. A to si teda jako ubytování platí, pozor, ještě, no. A je to zdravotnické zařízení, jenom pro vaši informace, když pan Koten tam mluvil ohledně studentky, že tam sedějí v těch bundách, jo, při vyučování, jo, takže i v těch zdravotnických zařízeních už je vlastně zima, jo. A já jsem mu říkal, člověče Petře, ale to máš docela kliku, protože kdyby jsi chodil do bazénu, kde by jsi nechal uschnout třeba plavky, člověče. No nic, helejte, nebudu zdržovat, mějte se pěkně, držím palce všem a musíme držet při sobě, mějte se pěkně. Mějte se hezké, díky za informace, to jsou informace, které potřebujeme, jsou přímo ze života. Jako, abych vám řekl upřímně, abych vám mohl říct i tu zařízení, kde to je. Radši ne. Je to v Podkrkonoší. Ano, ano. Možná, že si to klidně najdete, jako jo. Dobře. Já si vím, kde myslíte. Ale... Takže díky, naschle. Jo, takže se mějte a naschle. Naschlenou. Tak tady pán potvrdil jenom to, co jsme tady říkali, Radku, viď? No. Je to ale smutný, protože zdravotnická zařízení jako snižování teploty, to je pro mě nepřijatelný, jako naprosto nepřijatelný. Jasně, je to hrozný, ale ono by se mělo novonitorový vládní nařízení, je to strašná vláda. Jdeme dál. Dobrý večer, je možnost, že pokud se do vlády dostanou jiné strany, že budou tito vlastizráci souzeni, budou mít i pak nějakou imunitu, vždyť odzbrojili republiku, podporují fašismus, vyvolávají válku, rozhazují státní peníze a je toho mnohem víc. Děkuji za odpověď. Pepa z Ostravy. No, já jsem se díval na ty skutkové podstaty těch jednotlivých věcí, protože trestní zákoník vyloženě v tomto zní poměrně jasně a tam skutečně jsou naplněny ty skutkové podstaty, ale teďka otázka, to státní zastupitelství, jak se tomu postaví. Tak. My když se díváme, jakým způsobem se soudí jednostranně a soudí se v podstatě jenom ta jedna strana. Vladimír, ty si pamatuješ, jak tady jednotliví činovníci ODS vyzývali k vykrvení prezidenta, pověšení a tak dále. To tady si pamatujeme. No. A nejvyšší státní zástupce tehdy Pavel Zeman řekl, že to je klukovina. Protože to řekla ta prefarovaná ODS a bylo to vlastně v pořádku a bylo to myšleno jako vtipně, nebo jak bych to řekl. Takže v podstatě vykrvovat prezidenta z úst ODS je to vtipný. A pokud někdo se teda na sociálních sítích vyjádří jaksi úplně k jinému problému, který je tady někde přes hranice, jako já nevím, 300-500 kilometrů, tak už je odsouzený jako na 6 měsíců natvrdo a na 10 měsíců natvrdo. Já teda v tom nevidím úplně jakoby rovný přístup jako k spravedlnosti. To opravdu nevidím a opravdu ty 50. roky, které se tady přiblížily naprosto kosmickou rychlostí, já se obávám, že i ty demonstrace těch studentů, kteří jsou tady někde na té Masaryčce a na těch dalších univerzitách, jako ty plní opravdu jenom zadání. Já si pořád říkám, jestli ty studenti
v těch hlavách mají tak skutečně prázdno, anebo jestli jako opravdu plní nějaký zadání někoho, nebo jenom jestli slepě opakujou nějaký mantry, kterým ani nerozumí. Říkám si, jak takový student teda může dostat vysokoškolský diplom, když v té hlavě skutečně má takhle prázdno. Jo. Oni teda na jedné straně by lítali na nějaký klimatický konference letadlama a spálili by palivo prostě na 50 let dopředu, kdyby ho jezdili v autě v normálním osobním, ale na druhou stranu kritizují, že jejich jako jejich učitel přijede do školy jako autem, no tak a oni se tam budou někde přilepovat a budou tam dělat nějaký okupační stávky, no to opravdu všichni upadli na hlavu, nebo já mám skutečně takový pocit, že debilita je kvalifikačním předpokladem pro to, aby mohli jaksi absolvovat tu vysokou školu, protože jinak si to skutečně nedokážu vysvětlit, jako zdravý rozum tomu skutečně odporuje. Právě proto taky jsme zrazený, co se týče školství v současné době za těch 33 let, asi ze čtvrtého místa, tak jsme úplně někde vzadu. Já myslím, že na 54. místě nebo tak nějak, ale neberte mě za slovo, možná, že to už je jiný. Protože úroveň našeho školství, ona vůbec úroveň toho anglosaského světa, až to školství, jde rapidně a záměrně dolů, Radku. No, to máš pravdu, no, to máš naprostou pravdu a tady vidíš ty příklady a ty stávky tomu jenom v podstatě jako to jenom potvrzujou, protože tohle to jako normální lidi opravdu nemůžou dělat, protože oni si odporujou sami sobě, tak jestli chtějí tady jako skutečně demonstrovat za klima, dobře, tak ať odevzdají tablety, mobily, ať se vyslíknou z těch všech jako věcí, které jsou dělané z umělého vlákna, ať se vrátí zpátky na stromy a pak tady můžou demonstrovat. Jo? Bez elektriky, bez pohonných hmot, bez všeho. Ano, tak, ano. Máme další telefonát. Ale je to pokrytectví nejvyššího stupně. Je to pokrytectví. Takže další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, Pavel Peterka, Turnov. Pane Kapale, já vám chci jenom říct, vy jste naprostý tragik. Děkuji, nashledanou. Tak, krásně se pán vyzvracel, co? Někdy i pozitivní informace může být pozitivní. Ano. Tak, pán teďka je u těch svých sluníčkářských kamarádů za hrdinu, jo? To jsem mu to dal. Ale tady aspoň vidí, že nám to zkrátka nevadí. Tak, další. Dobrý večer. Nemohu pochopit, že se nenajde v policii České republiky ani ve státním zastupitelstvu nikdo, kdo by odvážně začal vyšetřovat a stíhat všechna ta porušení zákonů od našich nejvyšších představitelů. Kde je jejich odpovědnost, jejich čest? Vždyť jsou placeni námi občany a mají nám sloužit. Děkuji za odpověď, Dagmar Kuncová. No, ono se to občas stane. Ono se to občas stane a jak jsme viděli teďka, jak si kauzu Dozimetr, tak Národní centrála v boji proti organizovanému zločinu skutečně nějak znenadále, nevím teda, co je k tomu jako úplně vedlo, jestli už měli teda pozbíráno dost důkazů, tak v podstatě zahájili kauzu Dozimetr, která samozřejmě šla do nejvyšších pater stanu. Později se ukázalo i ODS, i KDU ČSL, sice premiér Fiala říkal, že to není problém, že více premiérovi Rakušanovi věří, ale jak vidíme, zatím se jim to podaří tedy přikrývat nějakým způsobem, ale ten organizovaný zločin je skutečně napříč tou pětikoalicí s nazvýma zatím Pirátů, kteří v té politice jsou natolik krátkou dobu a v natolik malém množství, že ještě se jim nepodařilo v těch zločineckých strukturách až tak dobře ukotvit. Jo. No a no, teďka... Tak, máme další telefonát. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena a pozdravuji vás, pane Kapale, a pana, nemůžu si vzpomenout, jak se jmenuje. Prosím. Koten. Takže ho pozdravuji. A vy jste toho pána teďkon, co si tam tak krásně rypnul, jak jste říkal, vyzvracel, nepoznal. Minule předtím dvakrát to takhle rypal. Já vím. Víte, ale... koho myslím? Vím. Je to ten pán, ten sám. A já bych si chtěla, otázku mám. Co teďkom jste neřekli o tom zdravotnictví? Pán Kubek chce místo 90 korun platit 200 korun. Ano. U lékařů, tak se ptám na tohle, jestli by mi odpověděl.
tak není tady co opravdu jíst, není tady vůbec ničeho, zima lidem, takže opravdu ty lidé budou muset jít opravdu těm bohatým lidem je navštívit, jít tam spát, okoupat se, najest se, zůstat tam bydlet a normálně osídlit jejich sídla bohaté a tam se opravdu najíst a žít tam, když nás takhle týrají. Tak když oni na nás tak, tak my na ně tak. Když vy nám to berete, my si to přijdeme vzít k vám. Co jste si nám zebrali, tak si vezmeme u vás, ve vašich zlatých zámcích, ve vašich sídlech, ve vašich vilách a budeme jíst, spát, koupat, oblékat všecko, aj svoje děti a budeme se takhle živit. Jinak tohle jsem chtěla říct a zeptejte se na to doktora. A děkuji moc krát a krásný den. Přeji Irena. Irena, neodpověděla si. Ale říkala jste, paní Jirko, my vám poznají. Díky moc, naschle. No ale tak dobře, naschle. Tak co se týká zvýšení poplatku, tak pro nás je to samozřejmě nepřijatelný, protože ten nákupní koš a to zvedání poplatků prostě pro občany České republiky je naprosto enormní. Samozřejmě je včetně toho, že ministr Jurečka neví, co si má počít s tím, že tady máme financovat další milion jako lidí, kteří sem přišli úplně z jiného sociálního systému a nikdy tady do našeho sociálního systému nic neodváděli. A naši občané to mají zaplatit. Jo. Dá se říct, že to, co tady chystají, to zvednutí toho poplatku, tak to je naprostá nehoráznost, protože za prvé vláda zebrala 14 milionů zdravotním pojišťovnám. To jim sebrali v podstatě, že jim to nebude vláda platit jako za státní pojištěnce. Přitom těch státních pojištěnců si sem vzali 440 tisíc z Ukrajiny. Plánujou dalšího 500 000 z Ukrajiny a čeští občané to mají platit. To se opravdu pan Kubek zbláznil, upadl na hlavu nějak jako z vejšky, nebo jako já jak sleduju jeho vyjádření, ať to bylo v covidových záležitostech a ať to je teďka ohledně poplatku, tak zjišťuju, že by bylo vůbec skutečně nejlepší, aby si napřed nastudoval nějaký věci a pak teprve se k tomu vyjadřoval, protože tohle jsou pro mě úplně nepřekročitelné věci a dá se říct, že to je asociální vláda s tím, že ještě jim radí lidi, kteří mají podobné vlastnosti. Je to výsměch všem lidem českým, aby platili víc, když, a to jsem četl prosím taky na mainstreamu, bylo to na iDNESu tehdy, že ukrajinští utečenci před válkou, utíkají před smrtí, tak jsou neléčení u nich a okamžitě tady obsadili s právem přednostním třeba zubaře a nechávají si zadarmo u nás opravit zuby a chodí i k dalším odborným lékařům. Zadarmo. A my to budeme platit tím, že budeme platit povinně za návštěvy u lékaře 200. Pan Kubek je člověk, který by vůbec neměl být v čele lékařské komory. To ani není lékař tenhle ten člověk, to už zapomněl léčit. Já se obávám, že lidi, kteří plní nějaké zadání nějakých nadnárodních společností, tak by skutečně neměli být v čele takovýchto organizací. Přesně tak. Tak tady další. Dobrý den, co říkáte na nápad hromadně neplatit výpalné ČT? Dnes jsem o tom četl na Facebooku Vidláka. ČT je vlastně součást pěti koalice. Píše a zdraví Tomáš. No, SPD už to má v programu velmi dlouhou dobu. Já si myslím, že někdy od roku 2015-2016 jsme v podstatě chtěli zrušit koncesionářské poplatky s tím, že z České televize by se udělala příspěvková organizace a v podstatě konečně by teda neměla zadání z Bruselu, jak má informovat, ale konečně by mohla nějakým způsobem informovat objektivně. Já si myslím, že Česká televize naposledy objektivně vysílala někdy na přelomu milénia, tedy 1999 až 2001. A naším vstupem do Evropské unie se to všechno tak nějak jakoby pokazilo. Jo. Dá se říct, že tehdy ještě objektivně informovala například dokumentem Ukradené Kosovo. Doporučuji všem najít na YouTube dokument Ukradené Kosovo. Někde to tam je vedený jako zakázaný dokument ČT a podívat se na všechny ty historické konsekvence. A samozřejmě, pokud slednete tento dokument, tak zjistíte v podstatě v přenesené míře, co se dělo celou dobu na Ukrajině.
Ten scénář byl naprosto stejný. Ano, ano. Tak a poslední otázka dnešního pořadu. Dobrý večer, pane Kotene. Nevíte, proč nebyla 17. listopadu v Brně demonstrace, na kterou nás v říjnu zvala paní Šafránková? Zakázalo to vedení města? Byly tam rozestavěné vánoční boudy zbytečně brzy. Přeji hodně sil v boji s vlastizrádnou vládou a držím palce. Vaše volička Blanka T. z Brna. Tak děkuju za dotaz. Veškeré ty demonstrace v podstatě začínají a padají s povolením záboru. Předpokládám, že i tento případ byl na základě toho, že se nám nepodařilo získat zábor u té městské části, kde tedy ten zábor měl být. A je to samozřejmě škoda, ale my s tím bohužel nic neuděláme a v případě, že město ten zábor nepovolí a nepovolí tam v podstatě to konání akce, tak my s tím nejsme schopni nic udělat. A my se musíme řídit platnými zákony, protože v případě, že by se SPD neřídilo platnými zákony, tak si určitě dokážete představit, jakým způsobem by to bylo prezentováno v médiích a tak dále a tak dále. Takže my musíme skutečně postupovat pouze zákonně a nedá se s tím skutečně nic dělat. Tak, vážení posluchači, náš pořad s Radkem Kotenem se nachýlil, máme 9. hodinu večer. Radku, díky za to, že jsi si na nás udělal čas, díky za to, jak jsme si popovídali, díky za to, co pro českou vlast a pro lidi děláte ve sněmovně, protože když se na to tak koukám, tak někdy, tak mi připomínáte jako sám voják v poli. A takže za to díky. No a zase někdy si zavoláme a zopakujeme si takový povídání, ano? Vladimír, moc děkuju za prostor, moc děkuju za otázky, děkuju i posluchačům, že poslouchali a že byli tak aktivní v těch svých dotazech. Samozřejmě těch věcí, které bychom měli probrat, je ještě daleko, daleko víc a fakt děkuju za to, za ten prostor, že jsem tady mohl být a budu se těšit zase v příštím pořadu na shledanou s tebou i s posluchači. Tak, takže to je, vážení přátelé, všechno, Radku, teď už ti přeju jenom krásnou dobrou noc. Tak, dobrou noc. A to je ode mne i tady ze studia Beta všechno, vážení přátelé. A zítra od 19 hodin tady budu mít bývalého kandidáta na prezidenta Josefa Skálu, se kterým budeme hodnotit jeho nepovedenou volební kampaň a rozebírat její příčiny. Takže to bude zítra od 19. hodiny a já se s vámi teď už také loučím a přeji dobrou noc.